Zdar, tady Steroida, vítám u dalšího videa. Ono je taky polospontánní, jo? Samozřejmě jsem plánoval, že bych mě to natočil. A teď mám konečně název videa, to většinou točím podle toho, když vymyslím název videa, to je vlastně pravda. To jo, dobrý. Dva rozhovory. Protože jsem si zas postahoval nějaký rozhovory do auta, abych mohl poslouchat na dlouhých cestách a nemusel furt poslouchat, jestli pane ministře, e-book, na což pak možná udělám recenzi, tak jsem si spousta rozhovorů, ale na dva by ty mě oba dva fakt zaujali a pobavili, tak na ně chci upozornit. Takže jdem na to. Mám dneska trošku jinak sedadlo asi daný, takže je vidět víc volantů, no ale tak to přežijete. Stejně to spíš posloucháte, no nevím. Hele, první rozhovor. Já jsem teď nedávno začal odebírat nový kanál, takže vy vegani, co mě sledujete, tak doporučuji taky plant-based news, takový jako zprávy ze světa právě toho veganství a tak, a tam už bylo hodně hustých videí, jsem koukal. Jo, tak já si dávám takhle pravidelné dávky tohohle jakoby aktivismu. A teď tam byl super rozhovor se zakladatelkou PETy. Jo, určitě všichni znáte PETA, tu organizaci na ochranu zvířat, že pro něj Pamela Anderson něco dělala a na hatý ženským dělají reklamy a teďka mají čerstvou kontroverzi, že provozují eutanázii na zvířatech, jo, že PETA zabíjí zvířata. Byly velký billboardy jako negativní kampaň. A rozhovor s touhle zakladatelkou, což je teď taková paní, tý může být kolik 60, link samozřejmě v popisku, tady jsem vám ukazuju, určitě někde jsem ukázal nějaký střih z toho rozhovoru. A to je strašně super rozhovor v tom, já to jakoby zaspoluju trošku, jo, že prostě ta paní je taková jako milá, usměvá a tak, ale jaký má brutální hlášky, já jsem úplně zíral, jo. V jednu chvíli tam přeje prostě infarkt nějakým svým odpůrcům, že jsem... Ale vaše smůla, že nejste vegani, prostě dostanete infarkt, jo. Nebo tam mluví o tom, co udělá se svým tělem, když umře, jo. Jakoby fakt drsný, jo. Nebo se ptá právě ten týpek, co s ní dělá rozhovor, tak se jí ptá na tyhle kontroverzní věci, třeba jak by obhájila to, že nahatý ženský dělají prostě tyhle ty reklamní kampaně, že kritika je, že to je prostě záměrně nějaký šokový a že to prostě jako devaluje celou tu činnost, jo, tak ona prostě má zřejmě nějaký hippiesácký kořeny, tak říkala prostě, my ženy si s tím tělem můžeme dělat, co chceme a prostě je směšný, že prostě se z týhletý nudity a nahoty, že se dělá prostě takovýhle jako téma, že to prostě vůbec nesouvisí, že bychom si my, právě je spíš náš problém, že řešíme tohle a neřešíme to utrpení těch zvířat. Bavili se o těch kořenech třeba tý PETy, že ona vlastně vyrůstala se zvířatama, ani úplně ne, jo, ona měla, když byla malá, tak měla psa, s kterým vlastně, jakoby, který byl, když se narodila, jak už tam byla, spolu prostě takhle vyrůstali, tak se s ním hodně, jakoby, zblížila. A pak různě taky zvířata, tak jakoby trochu, jo, ale normálně jedla maso, tohle všechno. A pak měla různý takový momenty, kdy prostě pochopila, že to mrtvý prase a že když řekla, že chce uvařit nějakýho lobstra, raka, nebo co, někdy v restauraci, tak když ho pak jedla, jak se rozbrečila, že pochopila, že ho prostě otcu udělala na smrt a tak, prostě taková cítě, no, znáte to. Tak prostě si pak zjistila všechny ty věci o laboratorních experimentech na zvířatech, které v té době byly drsný, jo, teď už to je docela jako v pohodě. A založila tuto organizaci, že chce prostě šířit to poselství mezi lidi. A první nějaký úspěch, co měli, hned se tím dostali do novin, že právě že díky nim byl prostě odsouzený nějaký doktor, co dělal prostě krutý pokusy na zvířatech, na opicích a z toho jsou nějaký fotky, když tam ukázali fotku nějakého prostě spoutaný prostě opice v nějakým prostě úplně mučícím nástroji, dá se říct. Tak mám pocit, že to jsou fotky, které ještě doteď kolujou prostě v materiálech těchto těch lidí, co se zastávají zvířat. A tehdy se o nich psalo a tehdy to jakoby rozjeli. Jo. Pak tam měl zajímavý bod kritický, to jsem si teď vzpomněl, že se kritizuje ta PETA, že jsou prostě takový už jako velký, že už to je takový moloch a že už prostě to spolíká spoustu peněz jako všechny velký takovýhle charity a organizace a že je takový nákladní kampaně a tak, jo, a to ona prostě úplně nekompromisně odmítá, je fakt strašně, jakoby, strašně dobře se právě pozoruje, jak je v tom, jakoby, přesvědčivá, jo. Že oni naopak vůbec nejsou velký, že ty jejich nepřátelé, ona přímo řekl, our enemies, jo, že jsou mnohem menší prostě ty že živočišná výroba, tohleto lobby, to prostě jsou prostě brutálně velké firmy, jo. Tyhle ty firmy,
existuje normálně nějaká firma, která se zaměřuje na, na diskreditaci a boj proti těmhle aktivistům, proti Petě, proti matky, proti ožraným řidičům a proti různým těmhletěm jakoby neziskovkám. Tak je normálně organizace, nějaký tam jméno mluvili, který vloženě mají tuhle živnost, že si je najímají tyhle ty různý lobbystický firmy, aby oni je likvidovali, že jo. Takže ona říkala, když se na nás zaměří tady ten Ben, tak to je vlastně podstá, že jsme takhle důležitý, že jo. A hlavně ona teda říká, proč nevadí to, že to je takhle velký moloch, že jsou lepší ty lokální akce, to ona samozřejmě jsou dobrý ty lokální akce, ale my přece chceme udělat ten největší zásah, co je možné, prostě mít co největší efektivitu a co největší je prostě rozsah těch našich prací a na to prostě je potřeba i ty velký náklady jsou potřeba. A tak. Každopádně, to jsem vám teďka tak na přeskáčku něco k tomu řekl. Pokud vás to zajímá a zvládnete to anglicky, tak ten odkaz je v popisku, minimálně na to paní mrkněte. Fakt, ale jo, mě nejvíc bavil právě ten průběh toho rozhovoru, jak ona se furt tak usmívá, je taková, taková milá babička, ale pak co tam sází jako za hlášky, jo, je fakt hustá, dobrá, bavila mě. No a druhý rozhovor, Český rozhlas, Radiožurnál, má YouTube kanál. Já občas jsem hledal nějaký jakoby rozhovory, takový ty, co jsou nakradený z různých médií a pak je dává někdo na YouTube. Různý události 24 a tyhle ty věci, protože tam odtaď to jde třeba stáhnout, když to chci stáhnout do mobilu, abych nebral data. Tak jsem našel, že Radiožurnál má takhle YouTube kanál a tam jsou, dávají tyhle ty jejich rozhovory různý, tak jsem to hned začal odebírat. A taky to odebírejte, pokud vás to zajímá a nesledujete ty rádia, tak tam máte prostě výběr těch, jakoby asi nedávají tam všechny, jo, ale mají tam takových 20 minut Radiožurnálu a tak. A teďka na konci toho videa byla přímo Lucie Výborná, která tam přímo říkala, pokud díky, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu a pokud se vám to líbí, tak nás podpořte, že dáte odběr, takže se mi líbí, že už jdou i tohle cestou, ne, že tam je náhodně uploadujou videa, ale jakoby, že to dělají fakt cíleně, mají dobrý náhledovky a už jdou tímhle tím youtuberským stylem. A teď tam byl rozhovor s Tomášem Sedláčkem, s tím ekonomem známým Zrzavým a já ho zas tak jako nesleduju, jo? Nejsem si jakoby hotovej, jo? Ale vím o něm a jako vím, že prostě mluví dobře a má na to ten takový filozoficko-teologický pohled a víceméně ty věci, co popisuje, tak já je tak trochu jakoby znám, jo. Takže a mě to zase tak poučí pro mě není. Ale tenhle rozhovor byl právě super v tom, zase o tom rozhovoru, protože on je fakt jako takový bezprostřední a řeší tam dobrý věci. A hodně se mě líbily takový dvě témata, o kterých já taky přemýšlím. A nevím, jak je zpracovat do videa, taky můžu říct teď, jo, že řešení nepodmíněný příjem. Jo, takže to on mluví o tom, že to je only one game in town, jakože to je jediná věc, která prostě vůbec takový jítří tu ekonomickou diskusi, že o ničem jiném se jakoby nediskutuje. Jo, že to je takový koncept, který asi jako nás čeká, ale že v budoucnosti, jo, že on to hnedka vzal, že kdyby to fungovalo planetárně, jo, že by vlastně všichni na Země kouli měli takhle právo na nějaký příjem, tak by se vlastně vyrovnala ta ekonomika napříč planetou a přirozeně trhem by se začalo investovat do těch slabších oblastí, kde třeba nejsou nemocnice, infrastruktura, protože ty lidi by tam měli peníze na to užívat, takže by tam ta ekonomika se přesunula, že by se zblížily ty vektory morální a ekonomické. Ale pak to zase vrátilo zpátky, že teda teď to Finsko testuje a Švýcarsko to zakázalo, v referendu neschválilo. Takže on říká, teď je to na správném místě, teď se to má testovat a uvidíme, jakoby, ať se z toho něco vyvine. A že on sám by ten nepodmíněný příjem podmínil nějakým jako vzděláním nebo něčím jakoby prací pro tu společnost. Jo. Že úplně jakoby vytvořit tuhle useless class, takovou tu, která jenom fakt pobírá ty peníze, že to asi se mu taky úplně nezdá. A druhá věc, co tam nakousli, je kratší pracovní týden, jo. Nebo menší pracovní doba. To je taky téma, který jakoby mě hodně zajímá. Je to i to, kam já tak trochu směřu ve své kariéře, ale zatím na to ještě brzo, teďka budu klidně na maximum. Počítám s tím. Ale vzhledem nějaký robotizaci a k tomu jakoby už tolik té práce, takových 12 už nejsou za tolik potřeba, ale jako furt to je, ale on přesně říkal, polovička lidí v ekonomice si vlastně v práci povídá, jo. Já taky jako manažer, učitele a bankéři a tyhle ty PR něco, marketing, ty všichni si povídají, jo, politici. Jo, a taková ta ruční dřina, že to už je tak jenom polovička ekonomika, že to prostě klesá. A že je na místě uvažovat o... No, co budu na křivu, co? O tom kratším pracovním týdnu, protože oni se o tom bavili v souvislosti s platama žena mužů. A on právě zmínil Holandsko, vlastně úplně si udělal s ním ústy k tomuhle taky,
že v Holandsku tam mnohem líp fungují tyhle částeční úvazky. Takže vlastně ty lidi můžou jakoby se smířit s nižším platem, když mají i kratší úvazek. A zmínil tu firmu, o tom jsem taky čet. Tady nějakou moravskou firmu, kde udělali takový, jakoby, on řekl, tam udělali ten krok víry, tak úplně mě zahřálo v srdce, to je Kierkegaardův pojem, jak jsem nedávno měl to filozofický video, krok víry, že prostě zrušili pracovní dobu těm svým zaměstnancům. No, jediná podmínka je, že musí být ty projekty hotový. No a udělalo se to, že ty lidi stíhali tu práci rychlejc, pracovali míň a vlastně nechtěli tolik peněz, respektive jakoby nechtěli víc peněz, protože prostě ocenili tu svoji práci, že nemakají tolik, míň peněz má, jo. Takže vlastně úplně super úspěch. Samozřejmě to dá se nedodělat v každé firmě, jo, ale u takovýhle, kde to jsou zodpovědní lidi, samostatní manažeři, třeba když řeší nějaký projekty dobře, takovou činnost se dá odsoudit z jistého pohledu, ale prostě takhle to dneska chodí. Tak prostě tam ta pracovní doba nemusí být vůbec. A už teďka jsou flexibilní pracovní doby. Já když jsem dělal, teďka jezdím po těch pohorech, tak se mě najednou přímo ptali, že jo, jaký chci úvazek vlastně, jestli chci full time nebo tři čtvrtinové a tak, a říkám, to takhle jako napisíte, a ono, to se teďka prostě někdo chce tak, někdo tak, že jim to je jakoby celkem jedno, že klidně zaměstná někoho na tři čtvrteční úvazek. Takže pokud to takhle se stane standardem, tak je to super, no. Ale to jsem odběhl toho rozhovoru s tím Sedláčkem, takže je to fajn rozhovor, určitě na to mrkněte taky, má to jen 20 minut. I ta paní, co dělá ten rozhovor, tak to dělá jakoby dobře, je to fakt příjemný poslech, jakoby Český rozhlas, tam jsou profíci, to není žádný soukup. Jo, tak dobře, dva rozhovory a doporučím ještě třetí video, abych se ho mohl dát do titulku. Luke Fry natočil video o soukupovi a TV Barrandov. A jako dobrý, on měl už takový ty jiný politický videa předtím, tak jako povrchně vzatý, spíš zas na tu komedii, ale tohle o tom soukupovi, to fakt vzal dobře, jo. Že lidi, co to neznají do hloubky a jakoby já osobně bych se taky štítil tak trochu jako zkoumat toho soukupa víc, jo. Hledat, co bych se dočel v respektu. Jo, takže jsem o něm dost ty věci nevěděl nějaký, nebo to tak pěkně spojil a je to pěkně sestříhaný, daný dohromady, je to prostě dobře udělaný i nějaký závěr, jak to má udělaný. A fakt jestli tohle stylou ten Luke Fry půjde, já jsem ty dřívější videa nesledoval, nebo když jsem se o něm rozvěděl, jak jsem kouknul na ty videa a je to prostě taková ta klasická teenagerovská YouTube tvorba, to byla asi. Ale jestli půjde touhle cestou, jo. Podle mě se zlídnul trochu v kovim, jo, že vidí, že kovy dělá tyhle videa, ale on to dělá po svým a to se mě právě líbí, protože kovy je dobrá inspirace, ale samozřejmě by to měl každý člověk dělat po svým. A tohle video se mu fakt povedlo, jo. Pavle, Nováku, Stigure, pokud si chceš našetřit na Stiguru Watch nějaký video, tak tohle by mohlo být dobrý, jo, pokud jsi to neviděl. Takže jo, určitě mrkněte na toho Luke Fry, všechny ty tři videa máte v popisku a já už to tipnu, budu pokračovat dál v cestě a uvidíme, já zase pustím nějaký další rozhovory a snad už zase nebudu mít nutkání něco natočit. Jedno video stačí, ne? Tak jo, tak si mějte, pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi komentář k těm tématům, k Petě a k tomu, k nepodmíněnému příjmu a tak, to vás napadne. Rád jako vždy pokecám a u dalšího videa, který zase bude celý v černým a tak, tak se uvidíme zítra. Zítra jdu na další ten pohovor, další kolo. To jsem zvědav. No nic, takže u toho dalšího videa. Čau. Právě projíždím mohelnicí, tak si říkám, jestli nevěř hledat Carlose a zeptat se ho, jestli viděl nový video od Levona Scotta. No nic, ten, že jsem neměl natočený outro, tak jsem chtěl něco dodat.